Běž. Vidět? Já vás další části našeho kurva víc. Takže dneska máme o něco míň, ale pořád dobrý. Máme tady monstra, kterýho jsme ještě neuchutnali, celkem dobrý na dotek. Tady máme připravený hrnky, protože bohužel už tady, jak si pamatujete, byl sníh, bohužel není. Ale tamhle třeba je další, takže nám přišel takový nápad ještě na nádraží Lisy nad Labem, že budeme dát do toho sníh, pak do toho nasypáme to, prostě to a vyjde toto. No a co z toho vyjde? Kurva ví co, ale zajímavé. Dál tady máme takovýhle chleba sušený, celkem dobrý, ale můj kámoš říká, že je to prý sračka, protože je v tom jehřen, což je úplný pokec. Celkem dobře chutná. Ty kokos! Takže, to je konec a děkuji máš za pozornost.